Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry RimWorld a z naší středověké kolonie pumprlíků. Naše pumprlická kolonie byla zase pod útokem, jak jinak. Přistány nové hroby na výkop. Máme tady někde mrtvoly ještě, nebo už je to všechno uklizený? Taky, protože to je uklizený už asi. Tady je všude krev. Hej, co nám to tady přistálo? Broskve, že to někdo, zvířata to určitě nemají nastavený, že jo? Mají to nastavený, obludy, uklízejte. mají plný kopita práce. Počkej, mají to vůbec spojený? Mají to spojený, tak se fláka. No, oni tady mají spoustu jiných věcí na přenášení. Takže zase nějaký lidičky jsou raněný, plus tady z muškety zásah do jater, já to schytal. Ale tady ještě mrtvola. No, vidíte to. Shigeko. Máme nějaký zajatce. Novou zajatkyni máme mimochodem. Bylo možné jich víc. A tady ještě mrtvola. Oni se nám probojovali až do hradu, no. Dovnitř, takže to bylo trošku nepříjemný. Ale naše jezdectvo, to zvládlo. Tady nám zničili teda pokoj. Zapálili. Ale jezdectvo to docela zvládlo dobře, takže to je fajn. Já možná vyměním tyhle ty louče za tyhle ty nástěnné světla. Jediný problém s tímhle nástěnným světlem je, že má pouze 10 paliva zásobu. Tahle pochodeň má 20. To znamená, že tohle musí doplňovat častěji, jednou tak častěji, že jo. Výhoda tohohle ovšem je, kromě toho, že to je hezčí, je to, že to netvoří teplo. Takže v létě, protože s nás vytopím, než ochladím v téhle středověké kolonii. Takže v létě mi tohle tady tvoří zbytečně teplo. Ale nevím, jako jestli chci obětovat fakt ten stav, kdy... Počkej. Tady jsem si všiml. Fakt ten stav, kdy oni tam musí chodit dvakrát tak častěji, když už teďka pomalu nestíhají to doplňovat to palivo. Nejsem si jistý, takže to necháme tak, dokud se k tomu zase nikdy nevrátím. Ale tohle bude řešit mé budoucí já, mé dnešní já na to kašle. Takže asi tak. Dobrá, tady už se nám trošku něco vyrýsovalo, tady máme sklad novej, máme zde, tohle jsem nechtěl, máme zde střechu, zde bude teda kuchyň, zde bude lednička, zde bude hudební síň. Tak uvidíme a... tady máme dalšího zajace vlastně. Jej, tady máme dalšího zajace, výborně. Počkejte, já mu musím udělat postel nějakou nebo něco, protože tohle je docela tragédie. Takže uděláme nábytek. Asi tenhle uděláme takhle. Dáme tady postel. Tak a... Tady někde hoří. Jo, tady. Prší? Neprší. Fuck, okej. Okay. To je docela blbý. No jo, co se dá dělat. A tenhle ten vězeň, ten novej, ten má dobrý boj zblízka, umí ošetřovat i řemeslo, vaření, to je super. A tenhle ten druhej, řemeslo, intelekt a střelba. No, takže to je paráda. Nevím, jestli už je verbujeme. Verbujeme, 5,8 vzdor, to bude za chvilku. Zraněný jsou solidně, koně. Oni vlastně ty koně taky wow, to mě nenapadlo, ježišmarja, OK, to je skvělý. To mě nedošlo. Vlastně ty koně, když je osedlám, tak oni taky útočej. Wow. To je paráda. OK. No, kuň hlavou. Mu dal tečku hlavou, ne? Já. OK, do konce platnosti úkolů. Úkol mě nezajímá teďka. Můžete to jako... Počkej, mám tady nastavený ty mrtvoly? Nebo nemám mrtvoly? Zvířecí, lidský. Čerstvý, hnící. A to ještě nehníje, ale... To nikdo neodnáší. Co jdeš dělat? Doplňuje palivo do sporáku. Na to se teďka vykašli. A... Skonzumovat. Pohřbít. Pohřby je, Xiome. Já vím, že teďka máš plný ruce práce. Možná bych to měl uhasit dřív, než se to vymkne kontrole, ale...
No, uvidíme. Bude pršet určitě brzo. Tak, Vity je taky zraněn, náš druhý ošetřovatel. Já potřebuji nutně naverbovat nějakého doktora novýho. Myslím, že Kolné je doktor, že jo? K, doktor K, lékařství 10, to je skvělý. Je teda polohluchá, poloslepá, no, to není zase tak skvělý, ale co se dá dělat. Jo, a našim lučišníkům potřebuji dát lepší, nebo lepší, potřebuji dát taky palcáty, protože oni mají jenom sečný zbraně. Ty sečný zbraně jsou skvělý v momentě, kdy chci někoho zabít. Ale já potřebuji palcáty, když bych je potřeboval využít taky na nějaký to zajmutí. Takže to je rozhodně taky důležitý. Jasně, quest expired. No jednou se k těm, hele, jednou se k těm úkolům dostaneme, já to o tom nepochybuju. O tom nepochybuju, ale to můžu rozebrat. O tom nepochybuju, ale teď prostě, ty vole, ono neprší. OK. Kol nezuří, no to je skvělý. Pojďte uhasit. Kol nezuří, no tak to je jako para, poleno tady je. Poleno. Já tě naverbuju, přepni na palcát a zmlatí. Mají z ní po palici, ať už je bezvědomí. Já potřebuji lepší vězení. Zajmout. Tak, abych se nechal ošetřit, protože... No, dobrý, nic moc. Co jsi udělal? Ale dobrý, žádná tragédie. Ty palcáty jsou docela účinný v tomhle tom, to je fajn. To je dobrý. Tak běžte to uhasit lidičky, pač tohle to je docela hnus. Tady jsem udělal teda jakože... Dosi děláte srandu útok? What? To jsou zase tihle. To je znova. Je tady hoří trošku jako víc. A tady taky. Oh no. Má kuši, meč a ty máš co? Kuši. Co kdybychom je napadli hnedka tady? Pojďte rychle se schovat sem. Zvířata, schovejte se do stájí, honem. Šup, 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 šup. Oni totiž budou hnedka útočit. Michalis, sem. Nebo Michalis, ty můžeš střílet z větší dálky. Sem, dekole, sem. Já jsem naši bojovníci na blízko. Třeba půjde přes ten oheň, blbec. Oh, zásah, nice. Hej, ucho mu odstřelili. What? Dobře. Yes. Palte znova, palte dál! Dobře, tu vole, máte zásahy. Vy ty, pojď sem taky. Ha! Ah! Ne, já to schytal. Vy ty, schovej se. Schovej se, tělej! Nenabíjej! A ah, to jsem to říkal, že to schytá. Za 14 hodin, do prčic. Zase do nohy, dvakrát ho trefil do nohy. Au, dekol to schytal, no. Nevím, jestli vyslat ty útočníky teda do levý paže. Ty zásahy tou kuší jsou brutální. Ale já to udělám asi, jak to mají oni. Že třeba těm kušníkům dám... no, oni to nemají. Ale já to udělám. Že jim dám ty shoulder pads na ramena, na rameníky. Protože to schytávají do končetin. Wow! OK, kde je ten zbytek šmejdů? Ty jsou tady. Tady? Tady? Ty jsou tady. Oni přišli osvobodit své bojovníky.
Já tě potřebuju odpočívat do uzdravení a dekole odpočívat do uzdravení. Xio má okamžitě na ošetřovnu, pať bude ošetřovat. Vy ty ho tam pošlu taky, aby to bylo co nejrychleji. A vás dva pánové, nebo České vejce, Poleno, Démon, Alice a Michalis. Ty přijdeš, že jsme jako zapomněli. Dekol. Jo, Dekol. Jo, ne, Dekol je zraněný, ten už jde na ošetřovu. To je všechno, jsme všichni, okej. Okay. Tak vy půjdete rychle sem do společenské místnosti a půjdeme bojovat. Jo, počkej, tenhle je to. Jak je na tom? 7 hodin. Okej, okay, to je docela tragédie. Rychlý spáč, asketa, ostrostřel, stihli jste tu postel? Nestihli. Prčic. Doplňky, ne, nábytek. Místo na spaní, vězeňské, ano. Vy ty, zajmi ho. Tak. Dobrá. Mohli bychom na ně vyrazit na koních. České vejce. Alice a Démon. Poleno taky. Hej, to jsou moje dveře, ty šmejde. Oh shit, Michalis tady sama, chudák. Hej, to je moje sušičko. Ty vole, mi zničil sušičko. To je tak rychle zničený. Aha, on to má jenom 16. To je pár klacíků jenom danej dohromady. Tak. Na Richieho. Na hřebce. Na fokuse. Ej, what, co? Mount focus. A Poleno. Na klisnu. Dotyčíme na tohle šmejde jako prvního. Já jsem nechal otevřený dveře. Ajajaj. Já je na tom nejhůř, že jo? Ano. On je rychlej, ty bláho. Koukejte, jak je rychlej. Nice. A poslední. No, skoro poslední. A bambitku, bacha na něj. A obráčenej. Nice. A sejmě tady tohodle. Cool, cool, cool. Kde Xiom? Xiom šel hasit, že určitě. Ne. Jídlo. Krmí. OK. A Dekola si ošetřil? Nevošetřil, toho nechá chcípnout. Co jsme našli? Dobrý štít? Stav slepá? On je slepá? Jo, levé oko hlína? Počkej, ne. Zemře za 5 hodin, nestínu zachránit. Ono jim jde dát, jim jako hodit do očí hlínu. Cože? Počkej. Poleno kopnul hlínu do jejich očí. Poleno. Dobře ty. No ne. Cože, to jsem neviděl, že to jde. Masakr. Jako nevím, jak to zvládl na koni, teda jo. Jako to já nevím. Ale dobře ty. Hele, Alice, jak jsi na tom? Alice, ty jsi na tom blbě, tak rychle na ošetřovnu. To se vykašli. Poleno, ty jsi na tom jak? A je dobrý. Dejte dožiňte ho. Vy jsou rychlí, ty vole, jak jsou tak rychlí. Úprk, no. Palický úprk, ale i tak. Sejmi ho. Najzdi ho, yes. Ty vole, ale Poleno to schytal teďka od něj nějak. A moc ne.
jakoby na zranění je to furt dobrý. Tak jo, ok, cool. Dobrá, tu nechte chcípnout. Oh shit, tohle to uhaste. Pojďte sem, tohle to musíme uhasit. To je honsto. Tak, výborně. Koníčky nechte bejt koníčkama, tady je zraněný koníček. Zlomeninu čelisti od bambitky. Hele, a tohle bude hasit kdo jako? Xiom. Xiom, vole. Xiome, ty le... Alice, ty si jí lehnout. Xiome, ty laskavě pojď ošetřovat. Jako... Já nevím, o co ti jde, kamaráde. A pak ošetři Alici. Ne, ono to zhořelo. Do prčic. Tady hoří mrtvola. Péčený mrt... Hele, dobrá kuše. Jo, možná bych jí mohl svlíknout. Že jo, než zemře. Počkej. Démone. Svléknout. Tak. Protože ono to pak bude jako z mrtvoly, ale teďka to z mrtvoly nebude, když... Tyhle démony na tom brutálně blbě. Má velký hlad. Nevzhledné prostředí. Myslíš? Co ti na něm přijde nevzhlednýho? Myslím, že ten popel a oheň je krásně doplněn krví a střevy a mozky, který se tu vál. Ne? Dobře no. Jsi taky fajnovka. Ošetřený, prosím pěkně všichni. Prosím pěkně, ano, to je super. Začíná nám trochu docházet léky mimochodem. Drobátko. Drobátko. Tohle je taky ošetřený. Taky ošetřený. Myšeli si tady chudák furt naverbovaná. Ježišmarja, jsem na tebe zapomněl úplně. Se jde radši najíst, co? A tohle z toho už je prší? Yes, sláva, díky bohu za ty dary. A vejce je posedlý mrtvolama. Paráda. Odstranit oblast. Ne, tuhle. Odstranit domovskou oblast. Děkuju. A nemusíme mít tohle z toho. Tak. A tu špínu smije. A hitomizuří. To je super. Na Vity, jo. OK, Vity má jenom meč, ale... Poleno je sice... zraněn, ale musí se postarat o tohle. Jaj. Vity, kam zdráš? Jde schovat do pokoje. Axiom má záchvat z steků. Oh shit. Ne. Hitomi. Ty vole, teda... Poleno. Jak může palcátem urazil hlavu, no, okej. Okay. A to se stane vám všem, jestli budete zlobit. Xion má záchvat zuřivosti, to je výborný. Hele, začíná se nám to tady lehce hroutit, jako. No, začíná, no. Pokračuje. Já absolutně nestíhám mezi jednotlivýma útokama. Víte co, já si možná snížím tu obtížnost ve smyslu, nebo četnost, jestli to jde pak nastavit ty obtížnosti, na to se mrknem třeba na streamu. Četnost těch útoků a tohle stopr, protože je to relativně častý a já nestíhám vůbec nic dělat. Já se sotva stihnu vždycky a teď jsem se nestihl. Vlastně dostat na zpátky jako na nějakou... do nějakého stavu, kde jako budeme v pohodě. A můžeme zase čelit dalším útokům, no. Teď prostě přišel ten útok relativně rychle po sobě. Dekol mi hladový, to je fajn. Může ho někdo nakrmit, Xiom. A démon urážlivě řádí, ty vole, takže vejce, démon, Xiom.
Já to balím. Já nevím, hele. Já nevím. Tohle je prostě na palici. A kanguru zuří. To je super. Démon nemá palcát. To je taky super. Démone, nemůžeš mít palcát, prosím, pěkně? Nemám nějaký palcát. Tady máme palcát jenom dvojkovej a to nevadí. Počkej, on je vyzbrojený už palcátem? Jo, já ho nemůžu ani to... Jo, on má palcát, ale já ho nemůžu naverbovat. Okay. Jo, Michalis... To má meč akorát a ta se jde modlit. Dobrý, to ještě nepotřebuješ. Tak se pojď vybavit palcátem. Ty vole, to se hroutí ta kolonie úplně neskutečně a to nebyl zase tak hrozný útok. Kanguru byl umlácen k smrti si, já sradu. jsou moji zajatci, ty vole, co děláte? Já vím, že byl strašlivě škardej, ale nemusel ho umlátit, ne do prčic. Chudák Vity, zraněný, se nedače lehnout. Démon se rozhodla přesměrovat svůj hněv, neboť se Vity dostal mimo je dosah. Nyní to schytá české vejce. Ach jo. Ne, dobrý, už jsou. Počkej, Michalis, no, pojď zakopat, pojď vzít tu mrtvolu. Přenést. Není nastavené volné místo pro jo, protože je v to. Protože je hnící už ne, nebo něco takového. No, já nestíhám doplňovat palivo. Vlastně jakoby s tím množstvím lidí, který mám, a když jsou úplně vždycky totálně v háji a jsou prostě nepoužitelný, tak doplňování paliva je jaksi jakoby absolutně jedna z posledních priorit, což je problém v dobách, když je naprostý... Jednak máme tmu, že jo, třeba teďka, což jim nepřidá vůbec. Tady je 50%. To je ještě v pohodě, jo. Tady spal v horku. Kolik je tady stupňů? 28 stupňů, no. Tady potřebuji doplnit palivo do pasivního chladiče, že jo. Léky mi docházejí taky solidně, ale tady máme novou sklizeň, no jenže všichni jsou tak jako totálně kaput, že nevím, kdo to bude sklízet. Takže to je to. A já teďka v podstatě nemůžu nic dělat, než zase čekat, dokud se všichni zpamatujou a trošku nevyléčej, nedostanou se tady z toho blouznění, řádění a urážlivýho a co já vím, co ještě. Já potřebuji dát vězení, to jsme zatím nevymysleli, kde. Tvořivost, démon, kolonista potřebuje ošetřit, oni se mlátějí, ty vole, ne, fakt. Vemte si tady džusík, jasně. Ve skladišti mám zhnila řepa, paráda. Já potřebuji udělat vězení někde pořádný. Já jsem si říkal, že bychom mohli udělat vězení tady nějak. Tady máme ubikace. Vězení by teoreticky mohlo být i tady. Někde. V těchto místech možná někde. Nějak. Nevím jak. Nevím kde. Ale proč? Protože jsme tady blízko jako relativně hlavního skladu s lékama hlavní ošetřovny. Možná jakoby nějaký vězení jako takový by mohlo mít i svoji ošetřovnu, že jo. To by taky nebylo špatný. Svůj sklad s lékama. Když bychom to udělali tady takhle, tady by byla jako... Se asi vykašlu tady na tohle. Psychické bzučení, to je skvělý. To jsem potřeboval teďka aktuálně, že jo. To by mohlo být jako volný prostor tohle. Který by šel až sem třeba. To nevím, co by bylo tohle. Každopádně, kdyby byl... to bychom nějak museli vytěžit tohle asi. Částečně, ale rozhodně jenom. Protože tady se tvoří brouci, že jo, ne? Nebo jak to je? Tak kdybychom to udělali jako vězení... Vězení stačí menší, že jo? Ale 4x4 by stačily, myslím, že celý. Rozhodně. Ono...
Oni by stačili i menší, ale ono jim to prospívá, když jsou takovýhle velký, no. Nebo jsou větší. Může být nějaká další chodba, co já vím. A... Ve skladišti mi to všechno hníje, to je paráda. A nevadí, máme jídla relativně dost. A ještě máme malárii, 4 lidi mají malárii. já nechci, to je, ty krása, okej. Okay. To se všechno hroutí, všechno se to hroutí. Ne, moji jsou zuřiví všichni, ty vole, co děláte srandu. OK, to by pro dnešek stačilo, já toho víc nesnesu, nebo začnu taky zuřit. Vy si uvidíme na streamu ve čtvrtek od 19.00, budeme pokračovat v téhle šílenosti. 4 lidi mají malárii, Xiom, Michalis, Alice, a kdo ještě? Ještě někdo? Tady není. OK, nevím, ještě někdo má malárii. A pokusíme se to nějak zachránit, no, já asi pravděpodobně se mrkneme na tu obtížnost, nějak to snížíme, nebo obtížnost, jenom četnost útoků, jako ty události asi nějaký takový ty, to klidně necháme, ale obtížnost by bylo, nebo četnost útoku by bylo fajn zmenšit, protože tam mě teďka jako docela trápí, no. Protože já nesíhám, tohle stavím jak dlouho, no, tak uvidíme. Nemůžu nic, že jo, když nemůžu opamovat ošetřovat, na tož uklidit tady bordel, dostavit nábytek a tohle to. Jaj, no, tak jo, helejte se. Uvidíme na streamu. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář a my se uvidíme zase někdy. Příště. Tak čau.